Jak to chodí u mě ráno? Keči, stávej! Hele, já jak jsem spadla, tak jsem skočila na nohy. Jo, jasně. Tak jo. Máš tam snídani. Pojď a oblíkni se. Dobře. Tak jo. Klobouk, jo? Tak to zkusíme. Ne. Do školy? Ne, asi. Ne. A co tenhle by mohl být hezký? Ne, malej. A co? Nějaký náhrdelník? Je jich tady teda hodně. Ale jsou to jenom tři. Tak to... Tak jo, nějaký si vyberu. Zelený? Ne. Světoroužovej? Jo. A tenhle? Ne. Super, musíš být šťastný. Vyhrála jsem tě. Nebo si tě spíš vybrala. Tak jo. No. Tak jo. Ještě si ho jenom nevednem. Tak jo. No, doufám, že je dobrý. A teď nějakou mašli. Ne. Ano, modrá se mi tomu hodí. Úplně nejhezčejc. Jen si ho nasadím. Nejspíší. Tak. Dokonalevo. No dobře, jdu na to snídaní. Mami? Ahoj, zlatíčko. Takhle to bačí. Páně, ty ses hezky vyšminkoval do školy. No to víš. Tak si sedni, připravila jsem něco malýho. Dobře. Tolik jídla! Huberte, nesmíš mi zase zkazit umělecké dílo. No. Ty tvoje umělecké díla. Víš, jak jsem se s tím nadřela? No, ty to asi nepochopíš, ty jsi jenom jedlík. Tak můžeme jíst. Tak jo, já se napiju. Já se nevím. Dneska jsi hodný, Huberte. Díky. Tati. No, tak jo. No, je to moc dobré. Abych pravdu řekla. Le. No to teda vážně, jo. Mňam. Tak jo. Já ty talíře odnesu. Dám je zatím sem. Tak jo, ještě bude něco jíst. Já tady odnesu, protože jsou už skleničky prázdný. I tady to. Tak jo, ještě si s ním tyhle dvě zmrzliny. Dobře, a tady máš svačinu. Díky, mami. No a tohle zbylo.
Ale je to teda škoda, že to zbylo. Ale jdi ty. No co je? Ach jo, Huberte, vezmu si nějaký jídlo do práce. Tak jo, opřu si tady kabelku a dám si tam nějaké věci. Nebo spíš jídlo. Tak, mně se toho tam už víc bohužel nevejde. No jo, no jo. Tak Andreo, jdeme si vyčistit zuby a učesat se a tu hygienu prostě. No jo, no, svačinu si nechám zatím na stole. Tak jo. Tak pojď, Huberte. Ach jo. Žaný, ach jo. Tak jo, musíme se rozdělit. Někdo si půjde čistit zuby, někdo se půjde na záchod, někdo se umije, někdo se vyčistí zuby, někdo, to jsem asi říká, ale to je jedno, někdo se učeše. Já se jdu česat, já jdu na záchod. No tak, já se jdu upravit. Tak jaký hřeben si dneska vezmu, když máme dneska tu školu zase? No, úplně normálním hřebenem to bude snad stačit. Všu, všu, všu. Tak jo, všu, všu, všu. Tak jo, pchu. Tak jo, já už jsem taky hotový. Já taky. Tak jo, teď se zase vyměníme. Já se jdu trošku upravit. Já se jdu učesat. Já jdu na záchod. Dneska musím vypadat jako dobře, takže velkým. No super, vypadám moc hezky. Hotovo. Jo, dobrý. O, spadne nám zrcadlo. Ale to se může spravit. No, necháme ho bejt. Tak jo, stejně už máme všichni. Hotovo. Tak jo. Tak jo, Huberte, ty jsi se ještě neučesal. A musím jako... Jo, musíš. Tak maličkým, no. No jsem hotov, no. Teď si jdeme vyčistit zuby. Tak jo, já už půjdu. Dobře, dobře, dobře. Já jsem taky vyčistil zuby. Teď ty, Huberte. Běž to do školy, já si zatím vyčistím zuby. Ne, ne, ještě máme čas, tak si je vyčistit ty. Teď já bych si je vyčistil. No tak můžeš i teď, ne? No, jsi spokojená, Aničko? Ano, jsem. Já jdu vlastně odvést Andreu do školy. Tak zatím ahoj. No ahoj, ne? Tak pojď, Andreo. Dobře. Už padla mašlička. To nevadí, nadám si ji ve škole. Ua. Já vyjedu s autem. Naskoč si.
Ještě kdybych zapomněla kabelku. Tak já můžu si naskočit. A máš ty. Můžeme jet? Jasně.